Ahoj děti, podíváme se na stranu 41 a plošné jednotky si představíme v úvodní animaci. Tak se do toho pustíme. Úvodní informace. Obsah čtverce obdelníku nám udává, jakou plochu čtverec obdelník zabírá. Obsah značíme S. Takže se jedná o čtverec a o obdelník. Zde máme čtverec, zde obdelník, jakou plochu zabírá. Tak tohle je plocha čtverce, značíme S a plocha obdelníku značíme S. A co je zde dál? Jako jednotky obsahu se u nás nejčastěji používají. Co? Aha, tak. Milimetry čtvereční, centimetry čtvereční, decimetry čtvereční, metry čtvereční a kilometry čtvereční. Tak a teď si je asi podrobně představíme. Takže milimetr čtvereční. Jeden milimetr čtvereční je obsah čtverce o délce strany 1 mm. Jo, pravítko, museli jsme si to trošku zvětšit. Tady je 1 mm a tuto ten malinký čtvereček je čtverec o straně 1 mm a plocha je 1 mm čtvereční. Takhle malinký je. Tak to je 1 mm čtvereční. Centimetr čtvereční. 1 cm čtvereční je obsah čtverce o délce strany 1 cm. Tak to už je vidět lépe. Tak cm krát cm, cm čtverečný. Čtverec o délce strany 1 cm. A tady je porovnání milimetru čtverečného a centimetru čtverečného. Jdeme dál decimetr čtvereční. Tak teď už dokážete odhadnout, že jeden decimetr čtvereční je obsah čtverce o délce strany jeden decimetr. Tak ten je trošku už větší decimetr strana čtverce jeden decimetr čtvereční. Bez vá. No a pokračujeme metrem čtverečním. No, tak jak to uděláme? Metr se sem nevejde. Jo, znázorníme pomocí svinovacího metru, takže to je jako jeden metr čtverečný, takže je metr krát metr, metr čtverečný plocha jednoho metru čtverečného. Tak a kilometr, tak to jsem zvědavý, jak to provedem. Kilometr čtvereční je obsah čtverce o délce strany jeden kilometr mapa. Na mapě můžeme vyznačit jako jeden kilometr čtverečný. Je to čtverec o straně jednoho kilometru. Tak, takže jsme si představili základní nejvíce používané jednotky milimetr čtverečný, centimetr, deci, centimetr čtverečný, decimetr čtverečný, metr čtverečný a kilometr čtverečný. No a tím jsme získali základní informace o Jednot o plošných jednotkách. Tak.